Tak hele, umělci. Já jsem totiž někdo, chápete to. A já mám svou vlastní galerii. A nenechám si tu galerii hanobit vašemi mazanicemi. Já jsem totiž kníže. Kníže obrazu. No, jasný. Takže pokud jako nebudete tvořit tak, jako tvořím já, nikdy se do mé galerie nedostanete. Takže ty vaše mazanice si laskavě nechejte doma a mě nevstojí jenom moje obrazy.